Když už vás je tady tolik, tak toho využiju a řeknu vám aspoň pár věcí, které mě v posledních dnech trápí. To, co jsem slyšel a četl v různých řetězových mailech a obracela se s tím na mě spousta lidí, je, že až bude zvolen Pavel, pokud bude zvolen, tak vtáhne tuhle zemi do války. Já musím říct, že to je naprostý nesmysl. Nejenom, že jako voják vím, o čem válka je, a rozhodně bych to nikomu nepřál, ale jako prezident bych něco takového nikdy téhle zemi neudělal, protože mi na ní záleží, mám jí rád, a to první, co bych dělal, je, že bych se snažil držet jí od války co nejdál. Ale tím neříkám, že držet zemi od války co nejdál znamená rezignovat na to špatné, co se děje, protože pokud tomu budeme jenom přihlížet, tak se to dříve či později dostane i k nám. Takže aby tady válka nebyla, tak se musíme snažit být co nejsilnější a nejsilnější. Nebudeme jenom sami za sebe, ale když se můžeme spojit s ostatními.